I navzdory rozmarům počasí se 99. ústecká staročeská pouť v Ústí nad Orlicí mohla opět těšit velké návštěvnosti. Já mám ale každý rok radost, že pouť je doplněná i o program, který je v Městském muzeu v zahradě Hernichovy vily. O ten program se nestará jenom naše muzeum, ale i naše organizace Klub Centrum. Nahlédnout jste mohli do textilní dílny nebo vyzkoušet točení na hrnčířském kruhu. Zručnosti bylo možné otestovat při výrobě lodiček z korku. K zábavě posloužily také různé hry. Po zdolání třech muzejních stanovišť se točilo kolem štěstí. K obdivování byl chameleon, želvi či hroznýš. Opodál v parku Kociánka se to jen hemžilo rozmanitými pouťovými atrakcemi. Ukázalo se, že pouť na Kociánce funguje, z toho mám také radost, takže už teďka spíš spřádáme plány, jaká bude pouť v příštím roce, když nás čeká ten stý ročník. To, jaký program jubilejní ročník přinese, je zatím ve hvězdách.